Akceptace. Akceptace znamená přijmout situaci, kterou nemůžete nebo už nemůžete změnit. Nemá smysl si stěžovat. Jsou situace, které prostě změnit nelze. Pomáhá ti přijmout situaci přesně takovou, jaká je. Je to špatná fáze, ale ne trvalý stav. Možná má tato situace i své výhody. Soustředit se raději na tyto pozitivní stránky. Odolní lidé přijímají realitu, i když je nepříjemná. S tím ti může pomoci modlitba za klid od Reinholda Niebuhra. Bože, dej mi klid přijmout věci, které nemohu změnit, odvahu změnit věci, které změnit mohu a moudrost rozlišit jedno od druhého.